Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Sledujete vysílání televize Film Pro. Regionální zprávy. Na tento týden slíbila naše vláda řadu uvolnění. Mělo by se týkat i veřejných knihoven. Klatovy vydali novou knížku. Zdravotní sestry dostali přes 600 květin. Jízda pro svobodu a demokracii se uskutečnila i v Klatovech. Za necelý měsíc odstartuje rally Šumava. Řekneme vám, za jakých podmínek. Ve filmu týdne pro vás máme první díl Bystřické traktoriády. Malotraktory ženy, malotraktory s motocyklovým a automobilovým motorem, a také kategorii speciálů. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. Magazínu je připraven šestý díl Bydlení handicapovaných. Dnešní díl jsme nazvali Budoucnost handicapovaných, takže se vydáváme na trasu, abychom navštívili spoustu zajímavých míst a inspirativních lidí, kteří vám dokáží poradit, případně i pomoct pro život bez bariér. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Petr Janda v limuzíně, zdravý jako řípa, otestovaný, těšíme se na tebe. Já se taky těším, řekl jsem to víc, než jsem chtěl. Ve filmu z archivu se můžete vrátit o 10 let nazpět na koncert Ti nejlepší. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.